Dneska čtvrtek 12. 24. 12. září 24. Já jsem se zbudil z živýho snu. Úplně živý byl. Šel jsem z práce až někdy o 8:30 po noční. A nastartuju auto, který jsme půjčený od někoho, z firmy myslím. Nevím, to jsem udělal, ale otočil jsem se a ono se to rozjelo. Měl to automat, takže furt jelo. No, jede a někde jsem parkoval tamhle, jakoby u domova důchodců. Tam si ho zesrá, já jsem tam přišel. Ne, kecám, já jsem ho zaparkoval, ne přímo tam u domova, ale někde. Já jsem nepřijel jsem s ním, ale přišel jsem od někud tam zezadu. Nevím, měl jsem tam zaparkovaný u doma, tak jsem prošel domovým důchodcům, tam to znám ty lidi. Tak jsem se tam stavil, byl jsem se v monterkách, zašpinil jsem jim stůl, takový detaily tam byly. A najednou říkám, jdu tam pokocal, říkám, pozdravil jsem známý lidi, který tam znám a jdu k autu, na startu, otočím se a na auto se rozjelo, ne? A jede. Tak jsem normálně, všichni šli se mnou normálně úplně lidi a úplně jsme šli hledat auto, kde. Volám na policii. Tyjo, hustý. Byl tam kluk, který okamžitě vytáhl mobil, zadal moje jméno příjmení a ukázalo se mu tam, že jsem byl na krevních odběrech teďka někdy, tak hned volal policii, aby ho identifikovali a to auto podle toho, pak říkám, ale auto není napsaný na mě, mám ho půjčený. No nakonec dojelo auto až někde normálně úplně, jak kdyby pro od doma důchodců nahoru ke korádu a pak k trati někde a pak někde úplně vole. Já jsem měl strach, že se něco stane, že prostě někoho srazí auto. Ty normálně cyklisti jsem viděl, ujížděli před ním, protože auto splašený, úplně splašený auto. Bylo to docela šílený, já jsem se z toho zbudil, fuj.